Poprvé od žákovských let si hrál proti Pardubicím, tak zpověz, jaké to bylo? Bylo to pěkný samozřejmě, že jsem se vrátil sem a strávil jsem tady nějaký čas a ještě strávím, ale zároveň zvláštní už v Turku, když jsme proti Pardubicím hráli, tak to je takový zvláštní, znám tam spoustu kluků a obzvlášť teďka tady v této aréně, ale to k tomu patří, k tomu hokeji a zaplať pánbu, že jsme vyhráli. Dneska nebylo plno, nicméně ta hrstka diváků vyvolávala tvoje jméno už na rozbruslení na začátku zápasu. To tě muselo potěšit? Já si přiznám, že jsem úplně přesně nevěděl, jestli mě vyvolali už, něco jsem zaslech, ale nevěděl jsem, jestli to bylo přímo mě nebo ne. Tak za to se omlouvám, že jsem jim nezamával nebo něco takového. A pak na konci je to pěkný, že lidi si takhle vzpomenou a pozdraví mě, takže užíval jsem si to celý zápas. Dva zápasy jsme byli protivníci, ale už po zápase vlastně k tobě přiběhli někteří pardubičtí kluci, takže zpátky kamarádství a už jste si pokecali třeba s Honzou Starým a tak dále, to tě muselo taky potěšit. Jo, jsem rád, že tady Honzik byl, říkal, že bohužel nemohl nastoupit, protože už se to nějak nestihlo nebo nebyl zapsaný na tu soupisku, ale jsem rád, že jsem ho viděl a pokecal jsem tady se spousta lidma známýma. Je to příjemné, jak jsem říkal, takhle se tady vidět s těmi lidmi, popovídat si co a jak a obzvláště, když tady strávím dva dny. Poslední věc k Pardubicím, předpokládám, že budeš sledovat a že nám budeš fandit i na nejbližší extraligové sezóně. Sleduju to, od doby jsem odešel, tak to sleduju a jsem v kontaktu s klukama některýma, takže fandit určitě budu a doufám, že ta sezóna bude pro Pardubice úspěšná. Kolem mikrofonu je tady spousta tvých hostů, všichni s tebou chtějí mluvit, takže poslední otázka. Jak se ti vůbec v Turku líbí a jak zatím vnímáš ty první měsíce v novém angažmá? Líbí se mi tam moc, je to výborné město pro rodinu a pro mě celkově potom třeba v Rusku, když jsem si to mohl vyzkoušet, tak je to obrovský rozdíl. A i ten hokej klub funguje výborně, takže já jsem tam naprosto spokojený a doufám, že to tak vydrží.